Pardubic a jedeme za našimi... za našimi kamarádkami. Ano, kamarádkami. A což je jeden tým, který s náma vždycky soutěží v kategorii. A my jsme ho vždycky naštěstí porazili, ale holky se teďka na nás hodně jakoby těšej a chtějí nás porazit, tak my se tam na ně jedeme podívat. Nejdřív s nima budeme cvičit zumbu a pak s nima jdeme hrát bowling, což jsme vůbec netrénovali, protože my nejsme vůbec soutěživí. Holky u nás byly před prázdninama a jedna trenérka jim prozradila úplně všechno, jak trénujeme, což se nám moc nelíbilo, ale snad teda vyhrajeme i letos. Takže se zatím mějte. Pa, pa. Právě jsme dorazili do Pardubic a jsme tady ztracený, protože nevíme to, kde to je. Takže tady takhle stojíme. To tam vidět? Pam. Je tady zima. Jako mají tady větší zimu než v Poděbradech. No a tak se rozhlížíme a někde tady jako co bude. Tady máme autobus. Super to bylo a jdeme teda hledat, kde to je. Teď právě jdeme po schodech nahoru, už jsme to asi našli. Ale zatím nás nikdo nevítá. Právě jsme tady dorazili, našli jsme to, tady máme cvičitelku z Pardubic. A tady mají moc hezký skřínky, no. To... Poděbradech tohle nemáme, no. Se jdem převlíknout a tady máme druhou cvičitelku. Zdravíme, Pardubice. Moc jsme se na vás těšili. Tohle je naše nový studio, jsme tady od září. Cvičí se nám tady dobře, ne? Já jsem si pro vás připravila zumbu. Koukala jsem, že s Pájou cvičíte zumbu a jde vám to skvěle. Já vám určitě obě máme úplně jiný styl, takže holky půjdou dopředu, budeme se tak jako míchat. Jo, tak pojďte holky, kam chcete si stoupněte. Když se holky... Pojďte dopředu, se nestejte. My jsme to čekali, takže já jsem je připravila. Právě jsme v Pardubicích. Třeba někdy budete s námi. Holky zabrali zadní pozice. Tak já mám první pět a Pája pak další, jo? Jo. OK, já mám teda jednu, ale mám flešku sebou, tak dobře. Perníček, jo? Dostali dárky od našich kamarádek a můžeme vás poslat, vás pozveme na Bohemia Tour a tady nás pozvou na... A my vás srdečně zveme na perníkovou kopretinu 18.5.2013 do Pardubického Ideonu. Tak, těšíme se na vás. My se taky těšíme, tam se střetneme tady oba dva týmy a určitě něco natočíme, jak to dopadlo. Ahoj! Bylo to super. Líbilo se vám to, holky? Jo. Ano. Tak a teď jdeme na bowling. A tam si teda zahrajeme na týmy a schválně, kdo vyhraje. Plný autobus. Jsme na bowlingovém turnaji. Jo, děkuju. Na bowlingovém turnaji. První je Kačinka. Byly dvě manželky. Takže to budeme tam. Dobrý.
takže zatím vedeme. Ne, že bychom byli soutěživí, jo, ale... Teďka jde Andrejka. Andrejka je naše silná zbraň, protože chodí na bowling. Zatím to pro nás vypadá dobře. Andrejko! A Betty, hezky! A právě se tady rozbírat na svůj jedinečný výkon a je to v háji. Nevadí, hezky kiki! Dikča má na sobě krásné kozačky, které jsou velmi vhodné na bowling. Ale to jí nezastaví od toho. Ano! Dobrý. Právě nám střílí trenérka druhého týmu. Připravuje se, má krásný červený svetřík. Bylo to skvělý, moc jsme si to užili, vyhráli jsme. A teď se zeptáme, jestli pojedeme do Mekáče, ale my rozhodně v Mekáči nejíme, protože je to nezdraví, takže jo, takže fuj. Takže no, to je jenom prostě znouzec. Nic jinýho tady není prostě. Ne, máme hrozný hlad. Ještě McDonaldu. Já se dám McFlurry.
Jakýho máš? Slendrka má. Ten je nejlepší. Je. Ještě Magnum. Ten je a Kytka, ten je jaký důležitý. Takže za chvíli zase musíme rychle, musíme si to vzít sebou, protože pospícháme. Si nakoupili, tak ukažte, co máte, holky. McFlurry. Taštičky. Co je ještě? OK, takže to byla naše návštěva McDonaldu a jedeme dál. A už se asi rozloučíme, že jo? Takže papa, všichni. Ahoj. Tak už to skončilo, jsem právě doma. Děkuji vám moc Pardubicím, že nás pozvali a zase se budu těšit příště. Ahoj.